Krishna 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 Hey. Krishna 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 Hey. Krishna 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 Pahimam. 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 Krishna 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 Rakshamam. Krishna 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 Rakshamam. Yat Karoshi Yadashnasi Yat Johoshi Tadasi Yat Yat Tapasyasi Manteya Tat Karushva Adarpanam. Whatever you do, whatever you eat, whatever you offer or give away, and whatever austerities you perform, do that, O son of Kunti, as an offering to me. O synu Kunti, vše, co děláš, jíš, obětuješ, Vyasa-ki. O synu Kunti, vše, co děláš, jíš, obětuješ či rozdáváš, jakož i veškerou askezi, kterou podstupuješ, dělej jako oběť mě. Je zaplať? Ano. Report by His Divine Grace, VII Bhaktivedanta Swami Prabhupad. Thus, it is the duty of everyone to mold his life in such a way that he will not forget Krishna in any circumstance. Význam od jeho božské milosti VII Bhaktivedanty Swamiho Prabhupády. Povinností každého je uspůsobit si život tak, aby na Kršnu nezapomněl za žádných okolností. Everyone has to work for maintenance of his body and soul together, and Krishna recommends herein that one should work for him. Všichni musí pracovat, aby se udrželi při životě, a zde Kršna doporučuje, aby pracovali pro něho. Everyone has to eat something to live, therefore he should accept the remnants of foodstuffs offered to Krishna. Všichni musí také něco jíst, aby žili, a proto mají přijímat zbytky jídla obětovaného Kršnovi. It's like everybody likes music, so why not just use the music, Krishna music, and then you get the satisfaction of music and you also make spiritual advancement at the same time. Když má někdo rád hudbu, tak proč nevyužít této hudby a nezapojit ji do vědomí Kršny a tak zároveň uspokojit touhu po hudbě a zároveň udělat duchovní pokrok. It's not much difference. Není to moc velký rozdíl. Music can be the same, just change the lyrics. Hudba může být stejná, jenom změňte ty texty. If you make the lyrics the Hare Krishna mantra, then the music can remain the same. Pokud jako text vložíte Hare Krishna Mahamantru, tak ta hudba samotná může zůstat stejná. Everything can remain the same. Všechno může zůstat stejné. Just change the essence. Jenom změňte tu podstatu. I was driving with Srila Prabhupada one time. Jednou jsem jel se Srilou Prabhupádou. And we stopped at an intersection. Zastavili jsme na křižovatce. So there were 4 signs on all 4 corners. A byly tam 4 znaky na všech 4 rozích. Advertisements. Reklamy. One said, things go better with Coke. Věci jdou lépe s Coca-Colou. Coke. Things go better with Coke. Věci jdou lépe s Coke is Coke. Skok. Coke is Coca-Cola. For short. Okay. So one advertiser said, things go better with Coke. Takže věci jdou lépe s kolou. One said,
drink Coca-Cola. A další pijte Coca-Colu. Those enjoy Coca-Cola. A další užívejte si Coca-Coly. So Prabhupada looked around and saw them and said, so you should write one letter to the Coca-Cola company. A Prabhupada říkal, měli byste napsat dopis té společnosti Coca-Cola. And you tell them that we suggest that they change the name of their drink. A řekněte jim, že navrhujeme, aby změnili název svého nápoje. The name of the drink should be Hare Krishna. A to jméno nápoje by mělo být Hare Krishna. So they can keep the same drink, but just change the name. Může to být stejný nápoj a jenom změníte to jméno. Understand? Rozumíte? Do you understand? Yes. In other words, then it would say, enjoy Hare Krishna, drink Hare Krishna. Jinými slovy tam bude napsáno, užívejte si Hare Krishna, pijte Hare Krishna. Things go better with Hare Krishna. Věci jdou lépe s Hare Krishna. So, that's the idea. You don't have to break down the houses. Keep the house, just bring Krishna in. Make Krishna the center of the house. To je ta myšlenka, nemusíte rozbít ten dům, zničit, ale můžete pozvat dovnitř Krishnu a zaměstnat do vědomí Krishny. You don't have to give up music. Nemusíte se vzdávat z hudby. You can have reggae Hare Krishna. Můžete mít reggae Hare Krishna. You can have rap Hare Krishna. Můžete mít rap Hare Krishna. Rock Hare Krishna. Rock Hare Krishna. Ballad Hare Krishna. Baladu Hare Krishna. Folk Hare Krishna. Folk Hare Krishna. What else? Jazz Hare Krishna. Jazz Hare Krishna. What else do you want? Co je další? Classic, operatic Hare Krishna. Můžete mít operu Hare Krishna. Classic Hare Krishna. Klasickou hudbu Hare Krishna. Funky Hare Krishna. Funky Hare Heavy metal Krishna. Heavy metal Krishna. Whatever you want. Cokoliv chcete. But make it Hare Krishna. Ale dělejte to Hare Krishna. Same thing with food. Stejné s jídlem. Mid-Eastern Hare Krishna prasadam. Můžete udělat prasádám ze středovýchodu. All kinds of prasad. Různé druhy z prasádám. Krishna says he'll accept it. Krishna říká, že to přijme. If it's the type of foods he likes. Pokud je to ten druh jídla, potravin, který má You have rád, to make sure you check, make sure it doesn't have any contaminated ingredients. musíte zajistit, aby tam nebyly žádné kontaminující složky. Don't be too lazy. Nebuďte příliš líní. You have to check very carefully to make sure, because nowadays they put wrong things in so many foods. Musíte si pečlivě přečíst to složení, protože dnes dávají mnoho špatných věcí do běžného jídla. So Krishna is very liberal, but at the same time we should be careful to make sure that the food that we're offering is not contaminated. Krishna je velice liberální, ale měli bychom mít na vědomí, aby ten offering, který mu nabízíme, byl v pořádku. So then you can offer those things to Krishna. Potom můžete všechny tyto věci obětovat Krishnovi. Especially, Krishna is especially fond of foods that are prepared by devotees. A zvláště Krishna má rád jídlo, které bylo připraveno oddanými. And very clean. Je velice čisté. And we offer that to Krishna, and he accepts it. Potom to obětujete Krishnovi a Krishna to přijímá. And then you get to eat. A potom vy můžete jíst. So it's not that we stop eating. Není to, že my přestaneme jíst. In fact, actually, when you come to Krishna consciousness, you eat better than you ate before. Ve skutečnosti, když přijdete k vědomí Krishny, tak jíte lépe, než jste jedli předtím. When you think about what you ate before, it's sickening. Když si vzpomenete na to, co jste jedli předtím, tak je to hruza. So, you don't have to stop eating, you eat better. Musíte přestat jíst, můžete začít jíst lépe. You don't have to, it's like they have to pay money to get fit. Nebo Fitness center, you have to pay money. ve fitness centru musíte zaplatit, abyste se udrželi fit. But our temples are fitness centers and you don't have to pay any money. A naše chrámy jsou fitness centra a nemusíte tady nic platit.
Learn how to be fit by eating the proper food. Naučíte se, jak máte být fit tím, že jíte správné jídlo, By keeping clean, tím, že udržujete čistotu, by giving up bad habits. že se vzdáváte špatných zvyků. They do all nonsense things and then they pay money to try to become fit, to counteract the nonsense they do. Dělají všechny nesmyslné věci a potom platí peníze, aby se zase z toho zotavili. Z všech těch nesmyslů, které dělají. But if you stop doing the nonsense, then you don't have to pay for counteracting. A když přestanete dělat tyto nesmyslné věci, tak nemusíte platit za to, abyste to nějakým způsobem proti vyvážili nebo protilék získali. We all like knowledge. We have so many universities, so many seminars, courses. Máme rádi poznání, máme tolik univerzit, tolik seminářů a kurzů. So why not Vedic knowledge? Proč ne? Védské poznání. Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. Other so-called knowledge. What is the result of it? Jinak jakékoliv jiné takzvané poznání, jaký to má výsledek? The result of the big PhD programs is they don't even know the difference between the body and the owner of the body. Výsledek všech těch programů PhD je, že neznají vůbec rozdíl mezi tělem a tím vlastníkem těla. Ask any PhD. So, can you tell me the difference between yourself and the body? Zeptejte se jakékoliv PhD, můžete mi říct rozdíl mezi vámi samotnými a tím tělem? Or what is the difference between a living body and a dead body? A jaký je rozdíl mezi mrtvým tělem a živým tělem? I don't know. Nevíte? Bo já nevím. So what is the use of such knowledge if you don't understand the basic thing? Jaký je význam takového poznání, když nechápu ani tu základní věc? And Krishna gives that information right in the beginning of Bhagavad Gita. A Krishna tuto informaci dává přímo na začátku Bhagavad Gita. There's a soul inside the body, that's the living force. Je duše, která sídlí v těle, a to je ta živá síla. It's not that matter becomes alive. Není to tak, že by hmota se stávala živou. Matter is not alive and it won't become alive. Hmota není živá a nebude živá. But there's another energy. Is it? Aparayamitastvanyam prakutim vidime param. Jivabhuta mahabaho yedam dayate jagat. Besides this inferior energy, there's another superior energy which are the living entities. Vedle této nižší hmotné energie zde existuje vyšší energie, která se sestává z živých bytostí. How can you compare this knowledge, what they teach in the schools? Jak můžete vůbec srovnávat toto poznání s tím, co se učí ve školách? Therefore, this is the highest education. Proto toto je to nejvyšší vzdělání. Raja Vidya Raja Guyam Pavitram Vidam Uttamam Pratyaksha Bhagamam Dhamyam Sasukam Kartamani. Not only is it the king of education, but it's joyfully performed and it's pure. Nejenom, že je to královské poznání, ale vykonává se s radostnou náladou a je čisté. It's not like we get some knowledge how to make nuclear bombs and we keep it very secret, don't tell anyone. Není to jako, že tady máme nějaké poznání a snažíme se vytvořit nějakou atomovou bombu a potom to nikomu neříkáme, protože to je velice tajné. So first of all, that's not pure knowledge. You're planning to kill so many people. Za prvé to není čisté poznání, protože v plánu je zabít mnoho lidí. And then you're keeping it a secret. A potom to držíte v tajnosti. But Krishna knowledge is distributed freely to everyone. You don't have to keep it a secret. Ale poznání o Krishnovi můžeme svobodně rozdávat každému. Nemusíme to držet v tajnosti. And it's good for everyone. A je dobré pro každého. We're interested in real knowledge that's good for everyone. My máme zájem o skutečné poznání, které je dobré pro každého.
soon as one understands this, his life changes. Jakmile to člověk pochopí, tak se jeho život mění. Everything changes in the life. Now, life has meaning. Sometimes people are thinking of committing suicide, but when they come to Krishna consciousness, and life now has meaning. Takže lidé někdy chtějí spáchat sebevraždu, ale jakmile se dozví o vědomí Kršny, najednou život začíná mít smysl. Before, life had no meaning. Předtím život neměl žádný smysl. By their own philosophy, they say that the universe comes out of the void. Na základě své vlastní filozofie oni tvrdí, že vesmír vzniká z prázdnoty. So what is the meaning of life then? Tak potom jaký má význam celý život? If it comes out of nothing, Pochází to z ničeho, and everything is nothing. to znamená všechno je nic. That's their philosophy. So nothing means anything. Takže to je jejich filozofie, takže nic je nic. How can you give meaning to nothing? Jak můžete dát nějaký význam ničemu? It's all chemicals. Všechno jsou to jenom chemikálie. Chemicals come from the void. Chemikálie pochází z prázdnoty. Void means nothing. Prázdnota znamená nic. What's the purpose of life? Tak co je cíl života? Nothing. Nic. Konec. So just enjoy your senses. Tak si jenom užívejte smyslu And when you die, then don't worry about it. a když zemřete, tak už se to nemusíte starat. This is the depth of their thinking. To je ta hloubka jejich myšlení. Just drink, eat, and be merry, and don't worry about it. Jeste, pijte, radujte se a nestarejte se. Generally, they're not interested in life after death. Obecně se nezajímají o život po smrti. Sometimes they ask, is there sex after death? Někdy se ptají, je tam sex po smrti? So Prabhupada saw that. They asked one time, is there sex after death? Prabhupády se jednou zeptali, jestli tam je sex po smrti. That's a good question. To je dobrá otázka. At least they're thinking that there's life after death. Tak aspoň myslí v tom smyslu, že něco po smrti, nějaký život bude. So we can give them this knowledge. Můžeme jim dát toto poznání. We take the knowledge ourselves, we understand it, and then we give it to others. My přijmeme toto poznání, sami ho pochopíme a pak ho předáváme druhým. Lord Chaitanya wanted that all the devotees should go out all over the world and spread Krishna consciousness. Chaitanya Mahaprabhu chtěl, aby všichni oddaní šli ven a po celém světě šířili toto vědomí Kršny. Every town and village in the world, Krishna consciousness will be known. V každém městě a v každé vesnici po celém světě bude známo vědomí Kršny. It's like today we saw, many people knew the mantra already. Dneska jsme viděli, že mnoho lidí už mantru i znalo. They were like dry wood waiting to be ignited. Byli jako suché dřevo, které čekalo, až bude podpáleno. So in the association of the fire of Sankirtan, they got ignited. A ve společnosti ohně Sankirtanu, tak byli zažehnuti. So there's many people like that waiting to be the match put to them. A to už je mnoho takových lidí, kteří už jenom čekají, až se k ním přiloží sirka. So that's why the devotees are so eager to go out and distribute Krishna consciousness, to light the match to these dry woods. Proto oddaní jsou velice nadšení, aby chodili ven a snažili se rozšířit toto vědomí Kršny a jednali takto jako zápalka na to suché dřevo. And then after you light it, then you have to fan it gently and make it into a big fire. A jakmile to podpálíte, tak potom musíte lehce jako rozfoukat a udělat z toho pěkný oheň. Fanning means lots of prasadam. A to rozmíchávání, to rozfoukávání znamená hodně prasádam. Fan by getting the food, prasadam. Rozfoukáváme to tím, že jim dáváme hodně jídla, hodně prasádam. That's more important than the philosophy. To je důležitější než filozofie. Philosophy is also nice. Filozofie je taky hezká, But the prasadam is practical philosophy. ale prasádam je praktická filozofie. Here it says, Yadashnasi, whatever you eat, A zde je řečeno jadašnási. offer it to me.
tak cokoliv jíš, obětuj mě. So before you eat, you just have to wait maybe 1 minute and make an offering. Tak předtím, než se najíte, musíte počkat aspoň 1 minutu a udělat offering. Obětovat. That's all. To je celé. That's the difference. To je rozdíl. So we have to decide whether we're willing to wait that 1 minute and offer it to Krishna. Musíme se rozhodnout, jestli jsme ochotní čekat tu minutu a obětovat to Kršnovi. We say, well, what's the difference? Jestli můžeme říct, co je ten rozdíl. Well, the difference is that Krishna, you're offering it to Krishna, and Krishna accepts it, and he transforms it into from matter to spirit. Rozdíl je ten, že vy to obětujete Kršnovi a Kršna to přemění z hmoty na ducha, na duchovno. Otherwise it's Vishaya. Jinak je to Vyšaja. Vishaya means sense gratification, and also means poison. Vyšaja znamená smyslový požitek a také to znamená jed. So if you drink poison, then you die. Pokud vypijete jed, zemřete. But Krishna is so powerful that he can transform, he can take the poison out. Ale Kršna je tak mocný, že může z toho ten jed vytáhnout. Look what he did to Kaliya's lake. To udělal stejně tak s jezerem Kali. It was so contaminated and so poisonous that even if a bird flew over it, over the lake, it would immediately die and fall down. Bylo tak jedovaté to jezero, že i když pták letěl nad jezerem, tak jakmile doletěl nad jezero, tak zemřel a spadl do něj. The cows and calves that drank water from the Jamuna, from that lake, they all died. A krávy a telata, které v tom místě z toho jezera Jamuny pili tu vodu, tak zemřeli. But Krishna came, he defeated Kaliya, and then transformed the lake pure again. A Kršna přišel, porazil Káliu a změnil to jezero opět v čisté. Prahlad Maharaj, he was offered some food by his father forced his mother to put poison in food. A Prahlad Maharaj byl přimět k tomu, mu bylo nabídnuto jídlo, do kterého jeho otec vlastně zařídil, aby jeho matka vložila jed. Prahlad offered it to Krishna, and then he honored it, and he wasn't affected by the poison. Prahlad to obětoval Kršnovi, pak to snědl a ten jed mu nic neudělal. You can see the value of offering to Krishna. Můžeme vidět tu hodnotu obětování Kršnovi. Even if there's something impure, Krishna counteracts it. A i když je tam něco nečistého, tak Kršna to může z toho odstranit. And there will be something impure. A bude tam něco nečistého. In Kali Yuga, everything's impure. V Kaliuze je všechno nečisté. Don't be too much of a purist. Nebuďte příliš nebazírujte tolik na přehnaně na čistotě. Still we offer to Krishna as nicely as we can. Přesto se snažíme obětovat Kršnovi, jak hezky to je jenom možné. And whatever deficiencies are there, Krishna makes up for that. A jakákoliv chyba se tam mohla vyskytnout, tak Kršna to zařídil. And we eat that food, it's not ordinary, it's not material food anymore. A když jíme to jídlo, tak už to není hmotným jídlem. It becomes spiritualized. Vzduchovní. After Krishna eats it, it becomes Krishnaized. Jakmile to Kršna jí, tak je to zkršnované. And then, when we eat that food, then we become Krishnaized. A pak my, když jíme to jídlo, tak my jsme zkršnovaní. And we become protected against Maya. A budeme ochráněni před májou. Může někdo donést pro daný nějaký nápoj, aby nebyli Krishna. pro Maharáče. Okay. Okay.
So, Johosi means you offer whatever you give away, whatever you offer. Dasi, whatever you donate. Že Juhoši znamená cokoliv jako obětuješ, nebo cokoliv rozdáváš, dasi, tak nabídneš pánu. Sometimes we're very proud that I'm giving charity to the victims of this Holocaust or this tsunami. A někdy si myslíme, že jsme velice štědří, když pomáháme obětem holokaustu nebo tsunami. And Krishna is saying, no, better you give to me. Ale Krishna říká, ne, raději to dej mně. So, what were we doing? If we want to help some Holocaust or Yes. better give it to Krishna. Yeah, better to give it to Krishna. Tak lepší je to dát Krishnovi. We're thinking, no, I don't want to give it to Krishna. I want to help the people. Ne, já nechci dávat nic Krishnovi, já chci pomoct lidem. Krishna doesn't need it. They need it. Krishna to nepotřebuje, oni to potřebují. What's wrong with that? Co je na tom špatného? Makes sense, right? So many people are starving, I'm feeding them. Why should I feed Krishna? He has so many gopis and so many things. Tak tolik lidí trpí, hladoví, tak proč bych jim měl proč jim nepomoct, proč bych to měl dávat Krishnovi, který má tolik gopí, který se o ně krásně starají. Goddess is a fortune cooking for him. A bohyně štěstí pro něj vaří. Why should I cook for him? Better I feed all these poor people. Bych měl vařit pro ně, lepší, když nakrmím všechny tyto chudé lidi. So what's wrong with that? Co je na tom špatného? You agree? We should feed the people. Souhlasíte? Not Krishna. Měli bychom nakrmit lidi. How many think we should feed the people directly? Kdo si myslí? For the people. Nakrmit lidi. Pro lidi. Up with people. Takže zvedněte ruku. Kdo chce nakrmit lidi? Prasádám jim dát. That's right. If you offer to Krishna, and he eats, then you distribute the prasadam, so they all get, and you serve Krishna also. Tak to je pravda, když to obětujeme nejdřív Kršnovi a potom to rozdáme těm lidem, poté co se Kršna nají, tak všichni dostanou milost Kršny. Because it belongs to Krishna. Protože ono to patří Kršnovi. You can't take someone else's property and distribute it very liberally to all the poor people. Nemůžete vzít majetek někoho jiného a pak ho velice liberálně rozdávat chudým lidem. You go up to someone, sir, yeah, I'm taking all your money, but don't worry, I'm going to distribute it to all the poor people. Přijdete za nějakým boháčem a řeknete tomu, pane, tak já vám tady beru všechny vaše peníze a nemějte strach, já to rozdám chudým lidem. No, that's against the law, that's not right. Ne, to je protizákonné, to není správné. It's Krishna's. Je to Kršnovo. Let him distribute. Ať on rozdá. And he will engage you in distributing. A on zaměstná vás v rozdávání. You offer to him first. Nejdříve mu to obětujte. Then he accepts. On to přijme. And he's so wonderful that he accepts and it becomes even better than before. A on je tak úžasný, že když to přijme, tak se to stane ještě lepším než předtím. The food becomes millions of times more tasty. Jídlo je milionkrát chutnější. And more nourishing. A výživnější. Then you distribute that. To potom můžete rozdávat. So who loses? Kdo ztrácí? The poor people get the same quantity. Ty chudí lidi dostanou stejnou kvantitu, but more tasty and more healthy. ale chutnější a zdravější. And they make spiritual advancement. A udělají duchovní pokrok. And you make spiritual advancement A vy uděláte duchovní because pokrok. you assisted Krishna in the process. Protože jste asistovali Kršnovi v tom procesu. So what's the loss? Taky co ztrácíme? Otherwise it's against the law. If you distribute food without offering it to the owner, you're against the law. A pokud rozdáte jídlo, aniž byste ho nabídli vlastníkovi, tak jednáte proti zákonu. Austerities that you perform. So what are some austerities that people perform?
Takže odříkání, které vykonáváme. Jaké odříkání lidé vykonávají? Mají dvě práce. They have 2 jobs Yeah, they work hard. and then don't sleep. Okay, so do that for Krishna. Tak dobře, tak to dělejte pro Kršnu. You're a workaholic? Be a workaholic for Krishna. Jste workoholik, tak buďte workoholik pro Kršnu. There's so much work you can do. Clean the temple, wash all the pots, distribute the books, Můžete dělat tolik práce, clean the cars, uklidit chrám, umýt nádobí, rozdávat make knížky, garlands for the deities, udělat girlandy pro božstva, read books, číst knihy, distribute books, everything. rozdávat knihy, všechno. You can be so much engaged. Můžete být tolik zaměstnaní. What other austerities do people perform? Jaký další odříkání lidi vykonávají? They have diets. They have special diets. Yes, so go on special diet for Krishna. Pokračujte s dietou pro Kršnu. Reduce your eating. Snižte své jezení. 6 Goswamis, Raghunath Das Goswami ate a little bit of buttermilk every alternate day. Raghunath Das Goswami jedl trošku podmáslí každý druhý den. You like to reduce your eating? You like fasting? Chcete snížit své jezení? Máte rádi půst? Dhruva Maharaj just ate some dry leaves. Dhruva Maharaj jedl jenom trochu suchého listí. You can just eat some dry leaves if you like fasting. Můžete jíst jenom trošku suchého listí, jestli vás baví postit se. What other austerities do you like? Jaký další věci dělají? They study. Study. Study? We have so many books. Máme poznání, tak studujte 60 tolik volumes knížek. Bhagavatam, 17 volumes Chaitanya Charitamrita, 60 Bhagavatam, 17 dílů Chaitanya Charitamrita, 3 volumes Krishna book. 3 díly Kršna knížka. We have so many books. Máme tolik knížek. You can study those books. Why don't you study those books? Tak proč nestudujete tyto knihy? You like the austerity of study? Rádi máte odříkání jako ze Learn studia. Bhagavad Gita by heart. Naučte se Bhagavad Gitu nazpaměť. Memorize Bhagavad Gita. Zapamatujte si Bhagavad Gitu. What else? What other austerities? Tvrdě sportují, aby zvítězil třeba v něčem. They train in sport, different sports. Yeah, what type of training? Jaký druh tréninku? Třeba aby vylezl na Mount Everest. He trains to be able to climb Mount Everest. To chce hodně říkat. No. Well, what's the use of that? Jaký to má význam? There has to be some purposes. Musí to mít nějaký cíl. We have to think also a little bit. Musí jaký druh přemýšlet. Why we're climbing to the top of the mountain and then come back down. Proč vylezeme na vršek hory a potom se lezeme dolů? Mountain goats, they also climb up there. Horský kozy. Kamzíci tam taky. What is the great accomplishment? The goats are going and coming down. You're also going and coming down. So no better than the goats. A takže když oni vylezou nahoru, lezou dolů, I taky climbed the mountain. Já jsem vyšplhal nahoru. And so did the goat. Tak dobře, kamzík. So what is the difference between you and the goat? Jaký je rozdíl mezi tebou a tou He's not as kozou? proud as you. Ona není tak pyšná jako ty. He's more humble than you. He climbed it, but he's not bragging. Ona si to tam vyšplhá, ale moc se tím nechlubí. So what is it? Some people, they die also. Někteří lidé tam také zemřou. I died climbing the mountain like a goat. Zemřel jsem jako koza, která lezla nahoru. Next life he becomes a goat. He has a better facility for climbing. A v příštím životě bude horskou kozou. Bude mít lepší podmínky pro takové šplhání. So we have to think also, what is the use of such austerities? A musíme taky přemýšlet, jaký má význam takový odříkání. There should be some thinking behind. Musí být nějaké myšlení zatím. But Arpanam, yes, everything should be done as an offering to Krishna. Madarpanam. Vše by mělo být vykonáno jako oběť Kršnovi. So you
have some interest in making videos, so make video for Krishna. Baví vás třeba natáčet video, tak udělejte video pro Krishnu. You like to make money for Krishna. Vyděláváte rádi peníze? Vydělávejte peníze pro Krishnu. No, I like to make money for me. Ne, já chci vydělávat peníze pro sebe. I don't want to make it for Krishna. Já to nechci dělat pro Krishnu. But if you make it for yourself, then that money will be a cause of great misery for you. Ale pokud to budete dělat pro sebe, ty stejné peníze budou příčinou velkého utrpení pro vás samotné. Because you'll always be worried who's going to take my money. Budete mít stále strach, kdo mi ukradne moje peníze. How can I make more money? Jak můžu vydělat víc peněz? How can I spend my money to get more pleasure? Jak je utratit, abych získal více radosti? But if you make money for Krishna, then you're free of any anxiety. Ale pokud vyděláte peníze pro Krishnu, tak jste osvobozeni od veškeré úzkosti. You can use all your tendencies and your talents for serving Krishna. Všechny vaše sklony a talenty můžete využít pro službu Krishnovi. Every field. V každém poli. Even if you're a warrior like Arjuna, Krishna said, yes, I want you to fight for me. I want you to protect on my behalf. Dokonce když jste válečník jako Arjuna, tak i tam Krishna říkal Arjunovi, ať bojuje, ať ochraňuje jeho jménem. Okay. Any questions on this? Je zde nějaká otázka? Is there any reason why do we all like music? A je zde nějaký důvod, proč máme všichni rádi hudbu? Yes, because in the spiritual world everything is musical. Protože v duchovním světě je všechno muzikální. Every word is a song. Každé slovo je píseň. That's why we like musicals and things like that. Proto máme rádi It's muzikální. not difficult for us when we're watching some theater and then they break into song. We don't become disturbed by that. Jako když se díváme na nějaké drama a celé se to změní v píseň, tak s tím nejsme rozrušeni. They're talking and suddenly they start singing and music starts. And we like that. Jako když mluví a pak najednou začnou zpívat, tak se nám to líbí. In the spiritual world, it's like it's a beautiful musical all the time. A v duchovní světě je takový překrásný muzikál. By nature, we're all spiritual. We belong to the spiritual world. We're musical people. Svojí povahou jsme všichni duchovní, patříme do duchovního světa a jsme hudební lidé. Krishna is always playing the flute. Krishna neustále hraje na svoji flétnu. Sometimes the buffalo horn. A někdy na bůvolí roh. Other instruments. Nebo jiné nástroje. Singing, Zpívá také, dancing, rasa tancuje. dancing. Tancuje tanec rasa. Dancing with the cowherd boys. Tancuje z pasáčky. Cows are dancing. Everyone's dancing. Everyone's in bliss. A všichni tam krávy a tak dále, všichni tancují a všichni jsou blažení. So we like that. A my to máme rádi. That's our. You see, children, as soon as the music starts going, they naturally participate. You don't have to teach them how to participate. Jako vidíte děti, jakmile slyší hudbu, tak okamžitě se nějakým způsobem zapojují. Nemusíte to nějak zvlášť učit. Ještě někdo něco? Já bych se chtěla zeptat, jestli existuje vůbec nějaká činnost, která se nedá dělat pro Krishnu. Nějaká nevhodná, jestli vůbec nějaká taková existuje. She would like to ask if there is any activity which is not, which we cannot do for Krishna. What would you think of that? Na co myslíš? Radši ne. Rather not. For example, prostitute, can Yeah, she... you can also be a prostitute for Krishna. Jo, tak můžeš být taky prostitutka pro Krishna. There are prostitutes in Dwarka. Ve Dvárace jsou They're prostitutky. devotees of Krishna. Jsou oddané Krishny. So we can do that also. Takže to taky můžeme dělat. But only if your spiritual master tells you to. Pouze když ti duchovní mistr řekne, abys to dělala. If he tells you not to, then you. A pokud ti řekne, že to nemáš dělat, tak to nedělej. Gopis were giving themselves to Krishna. Gopis dávali sebe samotné Krishnovi.
That was the type of, you could call it that. To tak taky můžete možná nazvat. Kubja was inviting Krishna to come to my house. Kubja zvala Kršnu přijít do mého domu. Pulling him on the street, pulling by his cloth. A tahal ho za oblečení na ulici. Come, Pojď. beautiful boy, I can't live without you. Překrásný chlapče, bez tebe nedokážu žít. That was her profession. To byla její profese. Yes. Yes. Že prečo sa oddaní bojí vzdať svojich nejakých tých... Prečo sa oddaní bojí vzdať sa Čeho? nejakých, nechcem povedať, že túžob, ale trebárs nejakých peňazí, alebo nejakého vzťahu, alebo Why it is often difficult súkromia. for devotees to give up some desires or money or some kind of relation or something. Because we become attached to it. Protože jsme se k tomu připoutali. Addicted. Jsme navyklí. If someone's addicted to something, it's difficult to give it up. Pokud má někdo návyk, je na něčem závislý, tak je těžké se toho vzdát. Even he may know it's not good for me. I když může vědět, že to pro mě není dobré, It's hard to give it up. je těžké se toho vzdát. But if he gets a higher taste, if he gets something better, then he can give up. Ale když získá vyšší chuť, tak dostane něco lepšího a pak se toho dokáže It's like vzdát. the child is playing with matches. Jako když dítě si hraje se sirkama. If you come and take the matches away, he'll cry. A když mu to vezmete, tak začne brečet. But if he's playing matches, and if you do some shake, you have some rattle, shake, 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 shake. Ale když mu ukážete něco, hrkačku nějakou, jak hrky, tak Puts down the matches and goes for the rattle. tak položí sirky a vezme si tu věc. So we have to get a higher taste. Musíme získat vyšší chuť. Means we have to dive in to the Krishna conscious, all the things. There's so much higher taste there. Musíme se ponořit do vědomí Kršny, je tam tolik vyšší chutí. Find the things that you like in Krishna consciousness. Find the things that you like in Krishna consciousness. Snažte se nalézt věci, které máte rádi ve vědomí Kršny. In the beginning, go for those things you like. And later on, you can add the other things too. Na začátku běžte za věcmi, které se vám líbí a postupně pak můžete přidávat i ostatní věci. What do you like most in Krishna consciousness? Co máš nejraději ve vědomí Kršny? Mangala arati. She likes Mangala Arati. Yeah, so go to Mangala Arati every day. Takže běž na Mangala Arati každý den. Don't miss. Nezmeškej ani jedno. What else do you like? Co ještě máš ráda? Harinam. Harunam. Yeah, so make sure you go on all the Harinam parties. Tak buď si jistá, že zajistí, nebo běž na všechny Harinam party. And if there's no party going on, you have some kartals by the door, and you just take the kartals out and go and have your own little Harinam party. A pokud nikdo nejde ven, tak máš u dveří pověšený kartály, ty si jenom vezmi a běž ty sama. How many devotees have done Harinam by themselves alone? Kolik oddaných zde dělalo sami Harinam jako jenom jeden? Not so many? Není to moc? How about you? Co ty? Mataji? Ja iba pri jednej rieke. Too shy. Neboli tam ľudia. Only near some river where no people. That's all right. That's a good Tak v start. pořádku, tady můžeme začít. All the grass, they will hear. Všechna ta tráva, to slyší. All the little ants, they'll hear. Všichni ty mravenci to slyší. Very good. Velice dobře. That's the beginning. To je začátek. So yes, find out what you like in Krishna consciousness and dive into that. Get really absorbed in that. Nalezněte, co vás skutečně ve vědomí Kršny baví a potom se do toho ponořte hluboko. Yena tena pakarena mana Krishnena shevaya. Sarva vidi nishedhasya etero inakinkara. In the beginning, one should become attracted to Krishna. And then later on, all the rules and regulations can be introduced. Takže na začátku by měl člověk vyvinout nějakou připoutanost ke Kršnovi, přitažlivost, a potom můžou být prezentována všechna ostatní pravidla.
What if we like prasadam, Lord? Yeah, take as much as you can take. Jak jenom můžeš. You're supposed to take so much you have to waddle. Že vezmeš tolik, že musíš se kolíbat. But that's generally for those in the beginning. Tak to je samozřejmě pro ty hlavně, co jsou na začátku. After you become a little more advanced, then you get a taste for other activities also. A pokud budete potom trošku pokročili, tak musíte přidat i ještě nějaké jiné činnosti. Yeah? Máme se nutit do činnosti. Shall we force ourselves into the activities of devotional service? No, that's what I'm saying. Do the things you like to do first. Tak to je, co říkám. Nejdříve dělejte věci, které rádi děláte. Get a taste for Krishna and feel comfortable with Krishna. Then later on, you can add other things. Snažte se najít nějakou radost Kršnovi a potom můžete přidat nějaké další věci. Find the things you like about Krishna consciousness. Snažte se najít věci, které vás baví ve vědomí Kršny. For example, devotees living in ashram, they have sometimes not the opportunity to do only what they like, so they have to do what they have to. They have to? Yeah. They don't That have was to. wrong time. They have to force themselves sometimes. They have to force themselves. Translate. Že někdy od někteří žijou v ashramu, v chrámu, tak se musí někdy nutit do věcí, které by zrovna v tu chvíli dělat nechtěli. Oh, you can try it as an experiment, living in the ashram. Tak můžou to zkusit jako experiment žít v ashramu. See if you like it. Zjistit, jestli se jim to líbí. Try it for a while. Snažit se, zkusit to na chvíli. And if you don't like it, you can practice Krishna consciousness outside. A pokud to nezhledáte jako dobrý pro vás, tak můžete praktikovat vědomí Kršny venku. But generally people who stay in the ashram, they like it. A obecně ale lidi, kteří zůstanou v ashramu, tak to mají rádi. Because there's some wonderful things in that ashram. Protože v tom ashramu jsou různé zajímavé, úžasné věci. Like Mangalarti, Jako mangala arati, lots of prasadam, hodně prasáda, lots of harinam, hodně harinámu, sweet things, sladké věci, lots of books, hodně lots knížek, of time for studying. hodně času na studium. Don't have to worry about making money to pay the rent. Nemusíme se tolik snažit vydělávat peníze, no, abychom zaplatili nájem. Carefree life, Bezstarostný život. right? Brahmacharya is carefree life. Brahmacharya je bezstarostný život, je to tak? You don't have to worry about anything. Nemusíte se o nic starat. How much money do you have in the bank? Kolik máte peněz na účtě? I have no bank account. Já nemám žádný účet. I don't care. Nestarám se. What are you going to eat tomorrow? A co budeš jít zítra? Krishna will take care of me. Krishna se postará. What about your clothes? A co tvý oblečení? I've been wearing these clothes for 3 years. Já už to nosím 3 roky. When they wear out, Krishna will give me more. A když budu potřebovat, tak Krishna mi dá víc. What about your bed? Co tvá postel? I sleep on the floor. What about your hairdo? Jo, co tvůj účes? I just buy a razor once a week. Jednou za týden si koupím žiletku. What about your education? A co to je vzdělání? Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. What about your romance? A co romantika? Radha Krishna. That's my romance. To je moje romantika. So generally people live in the ashram, they get some special bliss and they don't like to move out. Takže osoby, kteří žijou v ashramu, tak tam najdou nějakou specifickou blaženost a pak už se nechtějí odstěhovat. So and even though that may be, they may say I don't feel like doing it, but actually they do. A i když jako může se vyzdát, že se jim jako moc nechce, tak ve skutečnosti ano. That's just part of the pastime. To je jenom součást té zábavy.
platí to, že nezáleží jakoby na té formě toho kirtanu taky jenom na začátku, nebo potom už bychom se od toho heavy metalu měli jako přesunout? Is it also that these different kinds of music are also meant mainly for the beginning stage, and that after some time maybe we should little give up all these heavy metal and all these things? Well, heavy metal Hare Krishna, I said. Yeah, but is it so that we are advanced devotees and we are still Heavy metal Hare Krishna. Yeah, we're heavy metal Hare Krishna, or we will become like more traditional? Then we'll be transcendental to the heavy metal and all these. It will be so absorbed in the Hare Krishna mantra that we won't be very concerned about the external aspects. Že osoba, která je pokročila, tak už je tolik ohrožena v Hare Krishna Mahamantře, že ty externí věci pro ní v podstatě nejsou důležité. No, it's we become attached to Krishna more than the music. A bude připoután více ke Kršnovi než k hudbě. Because it's the sound of Krishna. The thing that makes it special is Krishna's name, not the music. A to, co to dělá tím speciálním, je to Kršnovo jméno, nikoliv ta samotná hudba. The music is just an accompaniment. Hudba je takový doprovod. So, yes, mridanga, kartals, that's the main instruments. A samozřejmě mridanga, kartály, to jsou hlavní nástroje. You can see how mridanga helps us dance and kartals help us dance. A mridanga a kartály nám pomáhají tancovat. Other instruments can also be used in Krishna service. Jiné nástroje mohou být také používány ve službě Kršnovi. One time we were chanting and there was a big parade and we had a party of devotees playing mridangas and they arrested us. A jednou jsme měli takový velký průvod a měli jsme skupinu oddaných, kteří zpívali s mridangama, s kartálama a zatkli nás. So we got put in jail. Tak nás dali do vězení. And Prabhupada happened to be visiting. A Prabhupad tu dobu přijel jako na návštěvu. So it was kind of a sad situation. To byla dost jako smutná situace. And in order to get out of the jail, you had to put $50 bond, $50 bail. A abyste se dostali z vězení, museli jste zaplatit $50. But the temple didn't have any money. Ale chrám neměl žádné peníze. And I was the temple president and I was also in jail. Já jsem byl temple prezident a byl jsem taky ve vězení. So things were a little difficult. To bylo trošku těžké. So then after a few hours, someone rattled on my cell and said, "So are you such and such? Pak ale po nějaké době Is někdo that your name?" takhle zatáhl za rameno a řekl, ty jsi ten a ten? I said, "Yeah, that's me." Ano, to jsem já. He said, "You've been bailed out." Tak za tebe to zaplatili, můžeš jít ven. So I went and they let me out. Pak mě nechali jít ven. And I went back to temple. Šel jsem zpátky do chrámu. And Prabhupada called me in his room. A Prabhupad mě zavolal do pokoje. Prabhupada had bailed me out. Prabhupad mě vyplatil ven. So I went in, he said, "So we had to save at least one." Tak jsme zachránili aspoň jednoho. So then he said that they arrested you for chanting? A on se zeptal, tak oni vás zatkli kvůli zpívání? I said, "Yes." Ano. He said, "Lord Chaitanya also had difficulty with the kazi." Tak Chaitanya Mahaprabhu měl taky potíže s kazim. He said, "But if they object to your playing instruments, then you can just clap your hands and sing Hare Krishna." Ale pokud mají ale jako problémy s vašimi nástroji, tak můžete jenom tleskat a zpívat Hare Krishna. So don't have to have instruments even, you can just clap your hands. Dokonce ani nástroje nepotřebujete, můžete jenom tleskat. The name of Krishna itself is the ultimate musical sound. There's no better sound. Jméno Kršna je tím svrchovaným zvukem a není žádný hezčí zvuk. What is Krishna? Arjuna says in Bhagavad Gita, Jagat Anuruchita Techa, the world becomes joyful. Praharish, what is it? Stane Hrishikesha. Praharishati. The world becomes joyful upon hearing your name.
tak Arjuna říká, že svět se bude radovat, když bude slyšet tvé jméno. So yes, Krishna's name gives joy to everything. Krishnovo jméno rozradostňuje vše. Krishna, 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 hey. Krishna, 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 hey. One more. Krishna, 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 hey. Krishna, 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 hey. Krishna, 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 hey. Krishna, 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 Pahimam. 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 Krishna, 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 Rakshamam. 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 Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rakshamam. Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rama, Rakshamam. Krishna, Keshava, Krishna, Keshava, Krishna, Keshava, Pahimam. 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 Krishna, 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 hey. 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 Krishna, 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 Pahimam. Krishna, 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 Pahimam. Krishna, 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 Rakshamam. Krishna, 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 Rakshamam. Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rakshamam. Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rakshamam. Krishna, Keshava, Krishna, Keshava, Krishna, Keshava, Pahimam. Krishna, Keshava, Krishna, Keshava, Krishna, Keshava, Pahimam. You can just go on like this chanting. Tak můžeme jenom pokračovat se zpíváním. You don't need any instruments. Nepotřebujeme žádné Just nástroje, Krishna's name. jenom Kršnovo jméno. Okay, Prasad. Thank you very much. Děkuji mnohokrát, teď bude prasádam. Snad se nějak poskládáme. Omlouváme se za veškerý nekomfort, který bude způsoben prostorem. Danavir Goswami ki jai. Krishna, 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 hey. Krishna, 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 Pahimam. Krishna, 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 Pahimam. Krishna, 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 Rakshamam. Krishna, Krishna, Krishna,